Vidíte, že ten fotbalový stadion má v uvozovkách 4 nadzemní podlaží. V první nadzemní podlaží v západní tribuně se odehrává všechno, co souvisí s vámi, s novináři, s hráči a s rozhodčími, zkrátka ten fotbalový provoz. V druhém nadzemním podlaží v západní tribuně, který je teďka vlastně ve výstavbě, tak je ten největší multifunkční prostor v celém stadionu, kde mohou probíhat plesy, mohou prohlížet modní přehlídky, může probíhat spousta jiných záležitostí. Nicméně prioritně pro fotbalový zápas je tam VIP zóna pro ty v uvozovkách běžné VIP návštěvníky. Plus samozřejmě doplněná o gastro. Samozřejmostí v dnešní době je dětský koutek a podobné záležitosti. Ve třetím nadzemním podlaží fotbalového stadionu v západní tribuně se nachází skyboxy. V tuhletu chvíli je 12 skyboxů, z toho jsou dva skyboxy dvojnásobně veliké. Plus je tady nechaná jedna prostorová rezerva, která je pro další využití. Buď se dá využít jako do budoucna velký skybox, nebo se dá využít pro potřeby novinářů. Druhým takovým prvkem v západní tribuně ve třetím patře je zázemí klubu. Je to kancelářské zázemí, bude tam sídlit vedení klubu, má tam kancelář vlastně představenstvo. Je tam veškerá administrativa, která je aktuálně umístěna ve východní tribuně. Co se týče čtvrté nadzemní podlaží je ustupující, je velice v uvozovkách malé. V tuhletu chvíli tam je umístěn pouze prostor, kde jsou umístěny technologické věci, to znamená vzduchotechnické jednotky, chladící jednotky a dále směrem ke stadionu jsou tam místa pro umístění kamer, bezpečnostní velín, řídící místnost. V případě, že by se Hradec někdy v budoucnu rozhodl ještě dále expandovat a chtěl by zkrátka udělat ještě víc pro tu VIP klientelu tady v Hradci, tak se tady nabízí prostor pro další 4 skyboxy, které lze v budoucnu dostavit. Jinak je to teda pouze částečné podlaží. Když se budeme bavit o věnci tribun, jak my tomu pracovně říkáme, je to prostor, který je od západní tribuny přes severní tribunu, východní a jižní tribunu. Tenhle prostor je teda klasický divácký prostor, kde jsou především ve spodním podlaží toalety a restaurační zařízení, kde teda v průběhu zápasu je možnost se občerstvit a pak z tohoto prostoru se vychází nahoru na tribuny, na místa pro sedící diváky. My jsme se snažili včlenit multifunkci i do tady tohoto věnce tribun po dohodě s klientem. Je tady vidět rozsah multifunkcí v tom věnci tribun, na kterém jsme se domluvili ve fázi nabídky. V rozích stadionu jsou umístěny prostory, které lze využít jako tělocvičny. V době zápasu je tam vlastně zázemí pro ty stevardy, kteří se starají o bezpečnost. Je tam zázemí pro policii, pro hasičský záchranný sbor. Nicméně mimo dobu zápasu je to možné, aby bylo využíváno širokou veřejností. Přístupy do těchto prostor jsou schválně dělány tak, aby bylo možno vejít zvně stadionu a nedocházelo k nějakým bezpečnostním problémům uvnitř. Dále ve druhém nadzemním podlaží je zatím v té severní části umístěna tělocvična. Tady ta tělocvična je prostor, ve kterém můžete dělat taneční soustředění, můžete tam dělat nějaké zápasy typu judo, karate nebo něco podobné. Je k tomu i šatnové zázemí. Na druhé straně jsme v rámci naší cenové nabídky nabídli, že bychom tam udělali takový ubytovací prostor. Ten prostor není nějakého vysokého standardu, jsou tam dvoulůžkové pokoje se společným sociálním zázemím. Ve východní tribuně jsme potom na vlastně stropy tady z těch restauračních a sociálních buněk udělali běžeckou dráhu, tak aby tam dokázali ať už fotbalisti nebo atleti, nebo zkrátka ten, kdo to bude chtít využívat, aby se tam zkrátka mohl věnovat i v horším počasí nějakému dynamickému běhu. V těch vyšších podlažích potom už vidíte v rámci stadionu, že je to pouze pro sezení. Teď se vrátím k tomu jednání, které probíhalo minulý týden a k tomu, jak jsme se zavázali rozšířit vlastně kapacitu stadionu a k určitým dalším změnám. Tady vidíte, že ten stadion má sedačky osazené ne úplně všude. Rovněž tady je zkrátka prostor, který je volný a do tady těch prostor my teď umístíme ty zbývající sedačky tak, aby celkový stadion měl 9300 míst. To je de facto ta jedna z těch věcí. De facto už v zadání bylo, že stadion má být připraven pro 9300, takže my doplňujeme tak, aby zkrátka tu kapacitu měl teďka i u sedících. Věc, která by vás jako novináře mohla zajímat,
Tady vidíte ty zelené výseče, ty jsou naznačené vlastně kamery, které mohou pokrývat potom tu fotbalovou arénu v době fotbalového zápasu.